Buenos días, dámy a pánové, já vás vítám už jedné série na hru Zaklínač. A nyní se teda vydáme do těch slumů, jak nám bylo vlastně řečeno tím borcem Šemkem. Tady je nějaký dům. A já se teďka teda podívám, co tu máme. Buscar rapé? Ve a la posada. Jestli si potřebuješ šňupnout, zajdi do hospody. Já chci mluvit s někým, já tady nepotřebuju. Elige cualquier ramera, pero trátala bien. Trabajan bajo nuestra protección. Jo, jo, jasné, v pořádku, takže do hospody, jasně. Potřebujeme něco šňupnout. Bo nám to vlastně Šemko jak říkal, ne? Že tam máme zajít. Ukáž podnice. Vcházím do chodnice a ptám se Anguse, kdo ho zásobuje, takže to říkal, že to je pan hospodský. Tak teda zajdeme za panem hospodským, dveře do krčmy, doufám, že tady. Krčma u chlupatého médi, tak, chlupatý médio. Ty máš novýho krčmáře, ne? To je ten Angus, nebo co to je, krčmář. Maldita sea, he vuelto a perder. ¿Qué quieres? Hasta luego. Poutník, hrdlořez. Compraré un poco. Servírka. Anoche huí por los cerros. Monobrú. Déjame dormir. No, no juntas. Es sencillo. Hrdlořez. He visto a Foltest. Te lo juro por mi madre. Ano, jenže kde se nachází. Angus. No, Angus je prostě někde v chudímské šíli. Bandita, chudá, velitel bandů, chudá žena. Brr. Ta. Dveře do skladiště. Tady bude určitě Angus. Zamčeno, potřebuješ klíček. Já nemám klíček, takže si to asi nevezmu. Máš plný inventář. Do prdele, už mě to začíná starat s tím plným inventářem. Já si normálně asi zase uložím věci ke krčmáři. Tiene sentido maldecir a los cielos. Jo, jdem si uložit věci ke krčmáři. Myslím, že on to tam má schválně kvůli tomu, kdybych já měla hromadu věcí, jak idiot, kreten a hovado. Tak, no, podívejte se na ně tady. To nepotřebuju. Pro výrobu alkoholu. Na meče nepoužil žádný nátěry, větší kůže, to do prdele. To může taky do hajzlu, dobrý. Tak, to může do vřeti, kůžku potřebuji, jahoda, ta stejně, co teďka chci, co to je, neznámý elixír. Tak, fistech, co je to tam, makamský voják, výborně. Nemám tolik, děkuji, naschledanou. Jdeme zpátky k východu. Jdeme pro Anguse. Hej, já si vůbec nespomínám, kde je Angus. To je takový opuštěný domeček tady. Tu nikdo není. Možná, že tu nikdo není. Je to pravda, nikdo tady není, ale hoří tady svíčka. Dlouho tady nikdo nebyl. Proto tu hoří svíčka, ano. Dolů Geralte. Hej, velče. Este es nuestro territorio, corre.
¿Buscas algo? De acuerdo, pasa. Beranina. Vino. Schody do sklepa. Toto je. Kuřecí stehínko, křipílko nebo stehínko, dáte si. Proč to nefunguje? Tak nic, no. Všechno se tu dneska sekne. Všechno, ale úplně všechno. Tak, jinak. Žádným jiným dveřím se nedá jít výborně. Zaplatili jsme 20 orenů za velice kvalitní vína, to je dobré. No toho moc nezaplatím. No, Angus má být prostě někde tady. Tady třeba v těchto dveřích, tady to by mělo být jeho dům. Pareces perdido. ¿Buscas aventuras? Alguien te llamaba desde uno de esos callejones oscuros. ¿Te apetece compartir? ¡Qué tipo más raro! ¿Jiný dveře? No. Jo, ale úplně jiný dveře. Este es nuestro territorio, corre. Tak já se musím podívat, kde je Angus, protože já si to fakt nepamatuju, kam bych měl jít, to za prvé. A netajím se tím, že tohle to fakt musím vidět. Možná musím počkat do dne. Aj, vole. Nic nefunguje. Nic. Víte co, já se vyspím, počkáme tam na Angusa ve dne. A no, bude asi jednodušší. Nemusel jsem se ani dívat, prostě to vyzkouším, pokud Angus nepřijde ve dne. No puedo meditar sin fuego. Parece que tendré que encenderlo. Jak se sesílala a... No puedo meditar sin fuego. Parece que tendré que encenderlo. No, mám nové talenty, úplně. Za to, že jsem tak netalentovaná. Kde to je? Tady. Je oceláček už celkem rychlý. Večera si to nemá cenu hledat lidi, které potřebujete najít. Takže to zkusíme ve dne. Angus! Já ho zabiju, on je tu fakt ve dne. ¿Quién eres? Da igual. ¿Eres Angus? ¿Qué leche significa da igual? ¿Tienes dinero para un trago? Róbale el cuenco a un mendigo. Buena idea. Tengo que comprar mercancía. ¿Quién te ha dicho que vendo? Jethro. No entiendes absolutamente nada. ¿Quiénes son tus proveedores? ¡Chúpamela! Budu sledovat Angusa, co s tím bydlí. Jo. Mor na tebe, na mě.
no tengo que regar el jardín. Se está mojando todo. Oh, no sirve de nada hablar de ello. Jaja. Ahora se ukládá, no. Aby taky ne. Eres muy terco. Te arrepentirás. Te lo he pedido por las buenas. A ver si así funciona. No. Dodavatel se může skrývat ve stokách. Jdem se tam podívat. Tak jo. Počkat, ale když jsme byli v tom... Augusovém domě. Tak já se to tady vlastně můžu vykrást, takže? Že mám dost místa na všechno. Hned se napapám. Tak, dáme se trošku toho. Je to potřeba. Komoda. Se potřebovala na sebe dívat do zrcadla, jak vidím. Jeden. Počkat! Jo! Tak. Tak se mi to líbí, jestli nejvíc. Bude tady chodit. Ale to je ideální na to, když nemám kočku. Nemám si udělat kočku, tak... Když nemám lektvar kočka, tak tohle použiju. Tak. Tu pelo es como la leche. ¿Y eso? Protože jsem starý dědeček. Na rozdíl od některých tady, tak. Tak, stoky. Já si myslím, že tady, co jsme natačili, tak to naprčilo docela dost. Štoky. Tak. Tak a kde pak se ten náš skrývá, kde jsem já? Ahoj, hoši. Ty vole, je to určitě docela fakt. Ty vole. Ahoj, hoši, to jsem tady tím hojím. Tak jo. To mě moc hoši nepotěšili. Tady na mě vyplajzli. Super, dík Geralte. Dobrý. Jdeme, musím se napapat. Zdravíme možná i jiný telefon. Šikovný Geralt. Tak to jsme zmakli, když jsme úplně nechtěli, ale okej, no. Soukromý pozemek. Hovno. Tak, proto jsem tak lámavý. Dobrý den. No me has oído? Fuera! Angus dijo que a lo mejor encontraba algo de Fistek. ¿Desde cuándo tiene amigos como tú? Dame la contraseña o te ataremos las bolas con un nudo cercano. Fistech, salamandra, plamen, osten. Ježišmarja. Llama. Yo te enseñaré a mentir. Propiedad privada. Ugh!
střepnout. Dobrý, pojď bandita za mnou, pojď. Klíč. Banditův klíček. Jak si to mě zkusit jenom. Kříže. Ukryt salamandry. Mira quién ha venido, el brujo Geralt. Vengo de parte de Angus. ¿A quién intentas engañar, brujo? Te has metido en el cubil del león, ¿lo ves, no? ¡Ale! Minutku, hoši. Bylo absolutně rychlý, teda. Budu rychle dokopat, to co znamená. Rychleji by to nešlo. Zrak chiméry, blizár, bílý med. Já už nemám vlaštovku? A mám dobrý. Takže na pojem vlaštovky. Muerte! Jak vidím, že jsem i ten skupinový. Voy a abrirte las tripas! Díky. Tak, první se necháme vyplnit život. Bude to potřeba. Pak se uložíme. Protože to na nás jako takhle nic moc nečeká, no. Pravda. Pravdu díš, člověče, pravdu díš. Pravdu díš, člověče, pravdu díš. Já vím, děkuji. Tak. Výborně, uložíme se. Raději. Protože jak se znám, tak už to dlouho nebude možné. Krypta. Krypta je kryptovaná. Kryptovaná. Ale běžte do prdele všichni. Vole, dobře jsem se tu vběhla. Výborně. Já jsem chytrá. Já úplně blbá jsem, tak. A teď chci, teď už to vidím, jak... Oh.
Ale Geralt, to je nebude pořád. Dobrý. Počkejte, to zvládneme už tady tím. To kladivo. Jsem chtěla říct efekty rychlovárné kondice, ale to by mi asi nevyšlo úplně. Statky, o, čtyři ty, jo. Výborně. Fisty. Bedinka, to si vezmem. Další na řadě seš ty, fistech, kus tady toho, fistech, ne. Úplný hovno, tak. Ne, ono si prostě řeklo, že dneska bude postakovat to kladivo. Tak jdeme. Teď se uložíme. Znova už to fakt hrát nehodlám. Zabít se radši. Vstup do nové oblasti. Chodba. Ty vole, tak to je nápis jak svět. Je tu někdo? Ty vole, co to je do prdele? Počkej. Poškození minus 20. Poškození. Co to pidi mi si kirko? Ty vole. To by mě... Šance na obráčení, počkej, poškození 1 až 2. Vezmem si temerský cep, to mě zajímá, počkej. Erkem? Jo. Ne, to bude tečkem, počkej, čím se? Čím se vytahoval ten druhý? Kolik to Gary? Já už nevím, co s tím povede. Počkej, ale jak se vytahuje ten druhý? Muere, cerdo! Pučko? Jo. Špatný meč. Vidíš, to bylo by si to tady poradil, jak vidím. Jsem ty pěkně rozcechala, prcky, co? Čau ty hoši. Taky vás rád poznávám. Hoši lidé. Ty gara musí zamachovat tím mečem, to je úděsné. Morte! Fistech, salamandra, fistech, salamandra, fistech, salamandra, dobré. Jdu si zpátky pro svůj tu zbraň. I když nevím, kde byl na už. Cep dáme do hajzlu a vezmeme si pokoreň. Pochodeň si myslím, hodím mnohem víc. Než cokoliv jiného, tak. Ty vole, kde máš to salamandra, ten okrk? To nic, já si tam vaří spokojeně. Já jdu sem. Čau te hoši. Jak vás tu je? Já už si vás tady naběhám všechny. Tak, pojďme hoši. Oh!
tiempo. ¡Estás muerto! Musím zemlím na mrtvo, protože už jsem na toho mám tyto. A to se rychle schovám, protože tady jich nepotřebuji. Salamandra, kusy salamandry. Ty z těch kusy salamandry. Tak. Máme to. Bedničku. Promluvím si se Šémkem. Jdem si promluvit se Šémkem. Počkej, tohle kud moc má... Do prdele. Aha, ty jo, dobrý přístup, jsme kud má výborně. Ususali kvaty, vole. Je dobře, že ti svědí koule, tak. A protože musím být o něco rychleji zvenku, tak to se běhnu s mečem v ruce. Jo, jo, běžte tam, hoši, všichni tam jsou sice mrtví, ale myslím, že to vám nevadí. Tak, hra se ukládá. Buen trabajo, brujo. Ha muerto gente, pero haré la vista gorda. Fue en defensa propia. Bien hecho. La comunidad está mejor sin ellos. Pero volvamos a lo importante. ¿Dónde se esconde el que produce el Fistek? Gellert es el responsable. Muy bien. Me quedaré con la prueba y las drogas. ¡Achís! Por el bien general, claro. Encárgate tú de Gellert. Excelente plan. Mato a todos los implicados en el tráfico de Fistek o informo a Vincent de que estás apropiándote de mercancía. ¿Qué te molesta? Tienes todo lo que querías. No me des más órdenes, ¿queda claro? Clarísimo. Pero aún tenemos que ocuparnos de Gellert. El Fistek te ablanda el cerebro. Yo me ocuparé. ¡Prepárate, Geralt! No te preocupes por mí, tengo mis pociones. V Geraltově dopise bude určitě více informací. Tak, jdeme se teda podívat na... Náš tábor na Bltech nemá očekávané výsledky. Transport dalo potvrdit, navíc komplikují utopenci. Nemáme dostatek rostem, protože Fistechu se protahuje. Je třeba to, co nejrychleji změnit, pokud bude nahrnout práce více lidí, co se týče ostatních věcí. Geralt po Fistechu, ani nevím, kde bude. Pozor. Oh. Vole, to byla rána teprve. U nějaké velké mříže. Místo moci. A když to dopadalo na pence, teď fakt nemám náladu. Klidně za mnou utíkejte celou dobu, ale... Já na vás fakt nemám hoši teďka náladu, já musím k těm velkým mřížím. Tady k tomu umřížku potřebuji. A protože, jak říkám, nemám na vás náladu. Vypadněte, kurva, neserte mě do prdele. Když říkám, že na vás nemám náladu, tak prostě na vás nemám náladu. Uši, za to se na mě bohužel nemůžete zlobit. Jo, takhle nemůžete procházet. A teď musím se hodně nasadit. Ty vole, my odjedeme. Thank you.
Počkejte, na vozmu si něco vzali. Dobrý. Kdyby se nahoru potřebovala výroba mozku, myslím, že ono se k něčemu potřebuje, ale tady nevím k čemu. No, výroby nějakého elixíru určitě. Tak, mrkneme se do toho, mrkneme se do alchymie. To už je teďka stejně jedno. Tak, mříže. Tady. No, tu jsme byli už. Proto si to pamatuju. Počkejte, uhněte, já se vás tady zase nasekám všechny. A můžem začít tanečky zase, moje oblíbené. Ono umět pracovat s mečem takhle. Už to zazra. Ne, Gary, ty nesmíš umřít, chápeš to? Stoky, autosave. O, mě to uločilo automaticky. Já všem to. Tak, teď si přečteme znovu ten dopis. Tadadá, zatykáč, paradám. Paradám. Tak dobře, a kde je ten dopis Gilbertův, nebo jak se to jmenuje? Tak já naštěstí jako takhle vím, kde to je, takže ono mě to jako nějak neomezuje. Ale abychom to tam měli. Takže se to tam zase musíme krásně seběhnout, přátelé, předtím, než tam půjdeme, si hodíme vlaštovku. Zatím, co tady tíhle ty hovátka moje, boží, můžu jít tak akorát do prdele. Hej, ale mě to strašně sere, já už nemůžu asi prostě pomoct tím, že tady prostě už mě začínáte pomalu srát, lidi, fakt mě začínáte srát. No a tak když potřebujete rychle splnit úkol, tak tady nebudete vole bojovat s utopenci, ne? Tak, rychle utečím, tak můžeme. Pokud se nám nevyrojili všichni ještě. Super. Dobrý Geralt, tak jsem zapomněl, že to jde. Tak. Nemůžeme přijít na hrozně, protože se neporazíme. Ok, no tak jdeme ještě to rozpůl. Myslím, že od druhé jsem dávno ty věci, proč si to vůbec nepamatuju, že by něco takové existovalo, tak. Tak, uložíme se těsně před tím, kdyby mě zase náhodou porazili, což úplně nechci. Tak. Kam jdu? Špatným směrem jdu. Abych řekla pravdu, jdu špatným směrem, tak. Jo, těsně předtím jsme se uložili, výborně. Tak, tady hezky budeme stát. Vypijeme vlaštovku. Oh. Tak.
cortarte las pelotas. Ale Geralt, teď si nemůžu tenhle. Já už chápu, k čemu to je. To zpomaluje celý ten svůj. Ale Geralt, ty máš boj za to. Potřebuji oheň. A trochu života do toho. Pojďte hoši, tady vás totiž nemůže bojovat moc. Estás muerto. Porazím tebe. Geralte, ale ty máš pomlu, vole. To bylo skvělý zasah, Geralte. Já jsem to zase úplně zpomalený, jak debil. Tak to už je extrémně zpomalený, ale... Máme tady někde ten, co to... Bílý met. Dobrý, ale když jsou zpomalení, tak je to se lepší. Chcem se na... beru takovýhle meč, se bude hodit, tak. Tak, musíme Šimkovi oznámit, že jsme zabili toho parchanta. Šemko, hotovo ze vším všudy. Hotovo 20, vole. Sice se ztrátou života málem znova, ale to nevadí, to se nepočítá. Nebo spíš jako počítá se to, ale úplně jinak. Tak, zase prší, prší celou dobu, prší, proč prší, já nevím, proč prší. No tak. Šemko! Já se zvolen nevím, kde se až, jak se tam dostat. A los vecinos se les está mojando la cara. Como dice Raupenet, el único elfo bueno es el elfo muerto. Ve čtvrtině lidí se prý vraždilo. Dobrý. Mira como crecen. Jo, zahrám si poker. Mám chuť si zahrát poker.
Máme pár. Já dám můj. A budu házet ještě těmahle dvěma. Protivník přemýšlí, hází proti tím. Máme tři, máme trojičku. Musím jít na hned, zase mi to máme trojičku. Přidávám 15. Tak, a mám chybí tohle, mám chybí tohle. Tak, můžeme, když se nic nehodím, ale to je jedno. Ne, čtyřka zpět kusák. Yes! Ne, já jsem prohrál. Kurva. Do řidi. To nevadí, to nevadí, to je v pohodě. Prohráli jsme, to nevadí. I to se může stát. Tak hodíme jedničku s trojku, necháme, ponecháme šestku. Takže šestka. Má totiž dva páry, tak já nebudu sázet víc. Tak, a já už jsem to říkala jedničku a trojku, protože se skvěle může stát, že budeme mít čtyřku nebo šestku. No rovnou dvě čtyřky. Aj! Porazil jsem zahradníka. Jsme zahradníka, to znamená, že s klidem můžeme... Omlouvám se za můj krásný slovník, ale... Já strašně nerada prohrávám. Tak počkat, já jsem doplním život trošku toho, že něco spapám. Když... Já. To je totiž strašně pomalu... šatlava. Hra se ukládá, změna termín. Všemko. ¿Qué pasa? He matado al traficante. Qué raro que admitieras ante un guardia que mataste a un humano. Es una broma. ¡Chis! Lo has hecho muy bien. ¡Chis! Toma tu pago y lárgate. ¡Chis! Tal vez deberías desaparecer tú. ¿Yo? No lo pillo. Si vuelves a traficar con Fistek, me aseguraré de que no aparezcas. Muy bien, no te preocupes. Soy un agente policial. Adiós, Jethro. Acuérdate de lo que te he dicho. Měl bych si rozmyslet. Saludos. ¿Hay nuevos trabajos con monstruos? Ya no me ocupo de esas cosas. Habla con el cazador real. Está apostado en una colina cerca del nuevo Narakort, en el barrio de los mercaderes. Adiós. Tak, Dobroš, tak, co máme dál? Tak, jdeme na vyšetřování v bažinách. Já a bažiny. Hra se ukládá, změna termínu, údik ze stín. To se mi podařilo taky. Tak, jdeme. Jdeme do bažin. Jožin z bažin, močálem se plíží. Jožin z bažin, vesnici se plíží. Jožin z bažin, zpívám to úplně blbě, já to nevadí. Na Jožina z bažin, koho by to napadlo? Platí jen a pouze práškovací letadlo. Jeli. Dále, Kolksteinův. Teleportovat se do věže na Blatek. Přece nebudu, vole, platit 5 orenů furt tam a zpátky, ne? Nesu piča, vole. Jen! Tak, jdu zmanu tady. Lez na Blatech. Tak, já se podívám, kde to máme. Vaščin dům. Potřebujeme do Vaščina domů, vůbec sledujeme. Mám na vyšší prokrač, vůbec nejlépe bude zajít za... Aha, už chápu.
Tak, doufám, že si Kolkštán poradil se všou tou habaňůrou tady. No, neporadil, bohužel. A jak říkám, jelikož mě se nechce bojovat dneska už, tak to prostě rychlostně sejdeme s tím, že tady začneme dělat tutouli a tutouli. Nebo cokoliv, co nás může teďka v tuto chvíli zachránit. Ty vole, to je rychlost pro Geralta. Jsem netušil, že můžeš mít až takovou. Tak, uložíme se tady. Já se to náhodou, to se chtěl jako náhodou. Ječíčo, ale kočka chodí daleko. Kočky chodí taky daleko. Ale to nevadí, Roberte. To vůbec nevadí, Roberte. Tak, pojďme tam, pojďme tam, pojďme tak. Dobře, nebo začíná domů. Vasko, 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 Vasko. Vasko? Vasko. Saludos. Las cosas han cambiado. La gente del pueblo ha profanado la ciénaga. ¿Quiénes son para los ladrilleros? ¡Secos! Es terrible. Ahuyentaron a los leñadores y murieron muchos de ellos. Vencieron a los nuestros. Los señores del agua están furiosos. Solo los druidas osan seguir en el bosque. ¿Ha pasado algo más en mi ausencia? Se libró una gran batalla entre un hombre de alma fiera y un señor élfico. ¿Quién ganó? Nuestros señores triunfaron. ¡Alabados sean! ¿Puedo hacerte una pregunta? ¿Qué? ¿Problemas, los sumergidos? Sí, pero tenemos otro problema. Habla, Vasca. Unos bandidos con insignias de salamandras obligan a los míos a recoger hierbas. Qué interesante. Separan a los nuestros en grupos y los vigilan guardias armados. ¿Dónde están? Vi a un grupo junto a la torre caída. Si los ayudas, te recompensaré. Su jefe, Roland Blainheim, es un hombre malvado. Mátalo. Vasko, počkej, počkej. Když si sedneš. Ke? Hraješ kostky? Zahrajeme si pokr totiž. Tak, dáme sázku 3, budeme dávat víc. Tak, pár a pár. No, nebudem přidávat. Tak hodíme si trojku a dvojkou. Pětku necháme, kdyby náhodou padla. Nádhera. Jej, další kolo. Tak, máme čtyřku, čtyřku. Super. Zvýšíme. To prohraju teďka, uvidíte. Tak, jednička s trojkou, kdyby náhodou padla čtyřka třeba za šestkou ještě. Tak. Čtyřka výborně, padla nám tam čtyřka, což je fajn. Takže to máme jednu krásnou trojičku. Vyhrál jsem, yeah. Tak, hra se nám uložila, což je fajn. Takže jdeme zpátky k té polorozpadlé věži, kde máme teraz salamandru. S tím, že to ale uděláme až příště, takže já se pro tento díl s vámi loučím, přátelé. Děkuji moc za každý odběr, za každý like a za každé shlednutí a uvidíme se u další části na hru Zaklínač. Tak adios amigos.